Posloucháte báseň na každý den. 13. dubna 1939 se narodil Seamus Heaney, irský básník, spisovatel a překladatel nositel Nobelovy ceny za literaturu za rok 1995. Básně vyšli ve výboru Přezimování pod širým nebem, vydalo nakladatelství BB Art v roce 2002, přeložil Zdeněk Hron. Šejm z Hýny, bouře nad ostrovem. Jsme připraveni domy při zemi, základy v skále, střechy z břidlice. Rozpraskaná zem neobtěžuje senem, takže pochopte, seníky nemůžem ztratit. Nemáme tu stromy, k ní už bychom se tiskli, až vychřice zařve. Však víte, listy s větvemi tragickým chorem mohou zabouřit, takže je slyšet to, z čeho jde strach a člověk přitom snadno zapomene, že vychrbičuje i jeho dům. Není však stromů ani úkrytů. Moře vám možná zní jako spojenec, když klidně exploduje na útesech. Kde pak? Jak začne, pěna zasáhne okna a prská jako krotká kočka, jež zdivočí. Jen sedíme, když vítr střemla v útočí prostor je jen salva, bombarduje nás jenom prázdný vzduch. Zvláštní, že z velkého nic máme strach. Věždba Schovej se do vykotlané vrby, každá naslouchá, dokud, jako vždycky, tvé jméno neroznesou po polích. Uslyšíš je, jak otvírají vrátka, blíží se, volají tvé jméno. Pusinka s uchem v trhlině dřeva, boltec a hrtan omšelých míst. Bdělí Od začátku jsem měl štěstí, překážky v cestě, Vždycky mě něco sráželo, aby bylo jisté, že se neoddám příliš naději ani důvěře. Ptal jsem se sám sebe, jestli bych vůbec mohl. A když, tak zda bych se měl vysmeknout poslušnosti, když jsem uslyšel štěkání kaňkující se lišky. Česela pavučiny touhy jako vlnu. Vyhrabala pohřbená střeva a blesky, prolomila led koketní cudnosti a příkladných hvězd. A kořeny je připoutala k tomu místu bdělého, zklamaného, pod mou starou tajnou předkoperníkovskou nocí. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz Děkuji, že posloucháte a čtete.